Ten zmrt se vrátil. Jo, myslel jsem, že je pryč na dobro. Je to už 7 Pořád nasranej, že tě málem skoro porazil. Naster si. Jen říkám. To změnilo, co odešel z města. To je pravda. Musím mu ukázat, kdo tomu tady teď velí. Vítej zpět. Budeš si přát, aby ses nevrátil. Řekni čau novýmu statu quo. Lesk tvýho rádia se vytratil. Televizi zapni. Vysíláme za 3, 2, 1. Na začátku zpráv pro paní z toho zkrachovance, jak se poslednul trh protlouká městem. Chyběl někomu, všiml si někdo? Výzvě dnešním programu. Rádový démon je zpět vo městě. Proč se tu poflakuje? Co to znamená pro vaši rodinu? Mám dobré zprávy, je to ubožák, fosíly a když se navěřte, démon je zbabělec, já to musíte jako zbožné, pro diváky nemožné. Jsem viděl, on se to slyšet, že jsem toho furt znášet, neposlouchejte jeho slova. Tak hádám, že dovču užil, ale vrátil se na něho znovu. A když se krčil v rádiu, my jsme šli k videu a jeho médium je teď hledá vzácné. Tak pekle bylo bez něj líp, než by nikdo nechcíp. Dobrý večer, je fajn zase vysílat. Ano, vím, že už nějakou chvíli v pekle nevysílal nikdo stylový a milý. Vnitřničí, radujte se. Smokni starý hlase. Namísto průměrného slavnostního videopodcastu. No tak. Je tak moc slaví, uslivé obuvavy, že tak moc střídá voní trendy. Ignorujte to kouchání. Každý den má nový formát. Jsem budoucnost, jsem víc než tenhle polotekrát. Je Vox tak silný, jak tvrdí, nebo na nímku závislý. Bez pomoci večer by byl bezmocný. Prosím. A teď na sortu Čechinka, celá mě jeho Super. Já řeknu mu, neodnaštval se, tak to je. Pitomo, ukazuj chuť utrpení. Chyba v načítání. Já tě zničí. Obávám se, že jsi ztratil signál. Začněme. Budeš si přát, abych se nevrátil. Mě nalaď si, až skončím. Už status quo bude minulostí. Baví